Hezký den, vážení přátelé. Zdravím vás z webu www.mistrovstvíživota.cz, kde poskytujeme nový a ryze český e-book Magická slova mistrů života. Dnes bychom se s vámi chtěli rozdělit o názor známého internetového podnikatele Davida Kirše. Co si tedy o e-booku Magická slova mistrů života myslí? Robert ukázal své mistrovství života tím nejlepším způsobem. Napsal knihu, která je mistrovským kouskem pro všechny, kteří chápou, že osobní rozvoj je klíčem k životu, podnikání a štěstí. David Kirš, majitel společnosti Smart Emailing. Pokud se o e-booku Magická slova mistrů života chcete rozvědět více, klikněte na odkaz níže pod tímto videem, nebo jednoduše běžte na web www.mistrovstvíživota.cz. Uvidíme se na druhé straně. Přejeme vám hezký den.